Čau, já jsem Martin a vítám tě u legendárního prvního vlogu. Dneska ti ukážu, jak vypadá můj týden. Rád bych se pokusil tyhle ty týdenní vlogy dělat teďka pravidelně každý týden a co nás čeká jako první, tak jsem se rozhodl, že bych chtěl natočit video. Bude to edukativní video na, dejme tomu, 5 důvodů, který nám zabraňují jako získat určitý výsledky, který chceme. Ještě nevím přesně, jak to nazvu toho, to je pracovní název, relativně dlouhej. Každopádně bude to něco v tomto stylu, takže tohoto budete se mnou společně natočit a další věc, kterou si dáme, bude kafe. A každopádně dneska odpoledne nás čeká to, že jedeme na školu v přírodě natáčet promo video, takže uvidíte i něco z trochu jiného soudku. OK, jdeme na to, jdeme natáčet video. Právě jsem dopřipravoval veškerý setup, takže hele, mám to úplně basic, tady ten ring. Zatím je kamera tady, mikrofon, to ještě musím doladit ten stojánek. Chci si koupit normální stojan, aby mi tady odnikat šlo rameno na mikrofon, protože nechci natáčet z toho mikrofonu z kamery, nebo respektive tady mám tenhle ten Rode mikrofon, ale jde o to, že ten furt není tak kvalitní oproti tady tomu studiáku, ten zvuk je prostě znatelně lepší. Takže to dělám takhle, ale musím tady vymyslet fakt nějaký rameno, aby to bylo efektivně, aby tady nemusel skládat věci na sebe. Každopádně tohle je můj setup a jdem se vrhnout na natáčení videa. Tak videjko, mám natočený. Teď vám ukážu zhruba časově, jak mi to vychází. To video má tady nějakých 13 minut. Chtěl bych se vejít do 10 minut, takže to musím trošku zasekat. Já jsem si ten zvuk vlastně nahrával zvlášť, nebo respektive tady ten mikrofon mi nahrával zvuk, ale já budu používat zvuk z tohoto studiáku, jak jsem zmiňoval. A ten zvuk musím teďka vlastně tady z tohoto programu vytáhnout a pak je spojit s videem a dát prostě dokupy, aby to bylo hezký, aby vás to bavilo poslouchat. Teďka si jdu dotočit ještě pár záběrů, protože mám jenom statický záběr, pohled na tady tu stěnu, kde jsem seděl, kde jsem povídal a teďka potřebuje nějaký záběry toho, o čem jsem mluvil, takže jdeme udělat nějaký záběry na alkohol, protože to je jedno z témat, který nám můžou zkazit progres. A jdeme udělat prostě nějaký detail, abych to tím prostříhal. Hele, jednoduchá scéna, kamera, skleníčka, tady nějaký pitivo. A teďka potřebuji natočit to, jak to leju do skleničky, abych tím prostříhal záběr. Scéna je natočená. Bohužel, kdybyste někdo chtěl, můžete si to přijít vypít. Já budu za chvilku řídit, takže určitě nemůžu. Tak to máme. Teďka mě čeká tak hodina stříhání. Ten zvuk, co jsem natočil, musím vyčistit, aby tam nebyly různý šumy a tak, takže tento stopu musím projít, vyčistit, upravit ten hlas tak, aby se dal poslouchat, aby byl hezký. Pak to musím spojit s videem, sestříhat, udělat barvy, vytvořit miniaturu, nahrát na YouTube, prostě je s tím mega hodně práce. Já si myslím, že tohoto video bych za hodinku mohl stihnout, protože je statický, není to nic náročného. Tady ten vlog, co teďka natáčím, bude daleko horší podle mě. Jdu se do toho pustit, pak vám ukážu něco víc ze své práce na Stay Hero oblečení, který určitě znáte, pokud sledujete moje videa a můj Instagram. Takže teď jdu stříhat pak oblečení. Přátelé, video je hotový, právě teďka se tady nahoře renderuje. S tím, že jsem to dělal zhruba hodinku, což je nádherný, tohoto, jak říkám, je to lehký video, je to statický. A já si budu dát konečně něco rychlého k jídlu, dám si kafe, začal jsem se pít kafe dlouhou dobu jsem teďka kafe nepil, teď jsem zase začal, teď si dám kafe a dám si nějakou rychlou dopolední svačinu, mám celkem chuť na hermelín. Vy o mě víte, že hodně skládám jídelníček z tuku, takže se nedivte, že si dám hermelín. Jdem na to, jdem vařit. Takhle pro představu vypadá jedna moje svačina, je to hermelín, chleba, namazaný, šunka, sýr, tady nějaká zelenina, k tomu se teď dávám kafe, nelekejte se, že tam hermelín, prostě mám rád tuky, mám to spočítaný, vyhovuje mi to, chutná mi to. A to je jedna z hlavních věcí, kterou bych vám chtěl předat, jeste to, co vám chutná. Ne, že budete žrát pici a burgery, ale myslím z toho zdravýho jídla samozřejmě. Prostě nemá cenu se nějakým způsobem donucovat k tomu sníst to, co máte. Prostě vyberte si potraviny, které vám chutnají, z toho se dá ze všeho, se dá krásně sestavit jídelníček, tak aby byl efektivní, takže jeste to, co vám chutná.
právě jsem na cestě do Jihlavy vyzvednout Máru a razíme na školu v přírodě, kde jdeme natáčet takový promo video klasicky s kamerou a něco s dronem ještě, aby byl vidět ten areál, kde ta škola v přírodě probíhá. Takže jedeme tady asi hodinku od Jihlavy. Vezmeme vás sebou. Čau Máru, natáčíme vlog a jsem rád, že jsem tě nachytal, že jsi přijel pozdě. Protože jsme se scházeli v 13.00 a je 13.08. A navíc mě volal a říkal, že to bude někdy až ve dvě, vole. Já jsem měl strašně důležitý poslání. Já jsem si musel vyzvednout nový nárazník. Přijeli jsme do krásného areálu, tady natáčíme, to tady boží. Tak co Máro, lítá to? Máro, tohle vypadá jako práce snů normálně. Jo, viď. Co tady prolítáváš areál, ty vole? Já tady musím tvrdě makat. Ne, ono se mi to všechno otevřelo! Krom tohle toho jsme chtěli říct, že máme odtočeno, odmakáno. A zničenýho drona. A zničenýho drona. A jdeme domů. Ne, bylo to super, krásná práce. Dobré ráno, přátelé. Právě teďka vás vítám u dalšího dne. Máme něco po 9. hodině. Já už teda chvilku něco dělám. Každopádně rozhodl jsem se vás vzít sebou, protože teďka jedeme s Márou do naší výrobny, kde vyrábíme stayhero oblečení a jedeme tam zadat nový produkty a jsou tam dokonce produkty, které jste si vy sami vybrali, protože jsme vám včera dávali možnost vybrat si barevnou kombinaci u dvou triček. Takže tu, co jste vybrali, jdem zadávat do výroby plus nějaký další, co jsme vybrali zase my. Takže se máte na co těšit, ukážeme vám, kde se tohoto všechno vytváří, jak to vypadá, jak vypadají ty návrhy, jak řešíme ty střihy. Tady konkrétně u tohletoho už střihy hotový máme, ale potřebujeme trošku doladit, aby byly perfektní, takže pojďte se mnou. Máme vybráno, tady jste viděli malou ukázku toho, co jsme vybrali, jsou tam nové barvy, takže udělali jsme i nějaký trošku experimentální věci, ty vám ještě neprozradím, který přesně jsme vybrali. Každopádně máte se na co těšit a vaše barvy, které jste si zvolili na stejího Instagramu, pokud jste tam nesledovali, tak si tady dejte sledování, ať vám neunikne příští možnost volit o tom, jaký produkty se budou dělat. A nic, já teď jdu pro etikety, musíme semka ještě dovíst. A jedeme makat dál. Přesunul jsem se k nám do kanclu. Každopádně jel jsem původně pro tyhle ty etikety, které znáte z našich triček. Každopádně zjistil jsem, že jich pravděpodobně budeme mít málo. Uvidíme. Ale co jsem tady našel, tak ještě tyhle ty etikety, které jsme si nechávali vyrábět na míru na naše trička. Takže teďka budeme přidávat ještě do boku. Máme vlastně tištění tady vzadu za krkem. A tyhle ty budou ještě v boku, plus tam bude etiketa s všemi pokyny na praní a tyhle ty věci. Takže já teďka musím zbalit a ještě jdu zpátky do výrobny. OK, tohle je všechno z tohohle videa. Já doufám, že vás tenhle vlog bavil, že vás tenhle ten formát bude dál bavit. Napište mi to určitě do komentáře. Napište mi, co byste dál chtěli vědět z toho, co dělám celý den, nebo co děláme celý den jako firma. Takže...